Spisovatel a scénárista Petr Hudský je dnes vzácným hostem pořadu až na dření. Dobrý den. Dobrý den. Já musím hned na začátku říct, že Petr Hudský je právě tím člověkem, který může za to, že já každé pondělí špatně spím. Bojím se, protože se dívám jako asi spousta z našich posluchačů na labirint, který vy jste napsal, vymyslel. Díváte se taky? Nebo už je to vaše hotové dílo, už to nechcete vidět? Tak já teda zaprvé jsem ho nevymyslel sám, já ho vymýšlím se svým kamarádem a kolegou Davidem Cígobauerem, takže spolu vytváříme ten námět. Já to pak napíšu a zase s Davidem se sejdeme nad tím hotovým nebo nad tím scénářem, který pak pilujeme. Takže já bych teda řekl, že jsem ho vymyslel celý labyrint. Je to práce spousta lidí, je to vlastně takový ten scénář, takový manuál k tomu, co se pak natáčí, protože to, ta práce je na tom ještě neuvěřitelná. Že jo, od pana režiséra přes štáb herce, postprodukci. A co se týká té otázky, jestli se dívám, dívám se, když, když to stihnu tak se dívám, i když jsem to teda viděl už několikrát předtím, já, vlastně my chodíme na schvalová, nebo se chodíme se dívat do střižny, kde ještě to je teda není, je to ten hrubý střih, to znamená, že tam není obarveno, že, to není, že tam není hudba, triky a to se všechno dodělává. Takže jsem viděl i hrubé střihy a viděl jsem i potom ty konečné. Zrovna včera jsme schvalovali bo se schvaloval sedmý závěrečný díl. Takže, takže ano, dívám se. Umíte se při tom dívání trošku oprostit od toho, že jste autor, že jste byl u té tvorby a prostě se jenom dívat jako divák, užívat si to. Vy se asi nebojíte, jako já, vy to znáte, ale prostě se jenom dívat, užít si to. Dá se no, já, tak. Mám, já mám takovou výhodu, že vlastně uh, ono přece jenom než, než se to dostane na obrazovky, tak uteče dost vody od toho, co já to dopíšu. Protože já jsem ten, tenhle ten třetí labirint se dopisoval tuším loni na jaře. Jo? Takže přece jenom, jenom a točilo se od listopadu do února, což je to nej, nejhnusnější asi natáčení v zimě. Takže zima, krátké dny, ve čtyři hodiny tma, takže ten štáb si opravdu užil čím všim teda děkuju, že to zvládli a vydrželi. Takže já, já teda ač jako vím, co tam bude, tak si zase už ne všechno pamatuju tak jako do detailů. A když je to třeba nějaká starší věc, třeba už třeba 10 let stará, tak už vyloženě, vyloženě, jsou tam pro mě bílé místa, takže někdy jsem i, i překvapen, jak, to, jak, se to vyvine. Teda u, u, těch starších detektivek vím toho vraha třeba, ale už třeba někdy nevím ty, ty detaily. E, takže ano, dokážu, dokážu si to, dokážu se jako divák se na to podívám. Vy jste před natáčením prozradil, že vám dokonce snad někdo z diváků i nabízel nějaké peníze za to, když mu prozradíte, no, kdo je v. Ano, ano to, je, to, je, taková milá věc, že já jsem se zrovna o víkendu díval na diskuzi na stránkách České televize a musím říct, že lidi teda opravdu mocně řeší, kdo to je. Mají nejrůznější teorie od až po úplně teda fantastické kdo to udělal, řeší runové písmo, překlady, řeší rozbor men a líbil, a právě ano, byl tam, a dokonce mi někdo napsal mail nebo, nebo na nějakou sociální síť, jakože, jestli bych teda neprozradil za nějaký obnos, kdo to je, tak to jsem byl teda polichocenej, ale, ale řekl jsem teda, že bohužel to by, že by mu skazil, Zkaze. a ani vlastně nevím, jestli bych to mohl udělat někomu říct. Moje žena to taky neví, kdo to, kdo to udělal, že si to, to nechá nakonec. A to asi všechno. <laughs> Mockrát se vás už samozřejmě ptali na to, co vás vlastně inspirovalo k napsání labirintu labirintů. Vy většinou řeknete, že nevíte, že zkrátka hmm. nějakou dobu s tím labirintem žijete a takový. pracujete na něm. Já teda když si představím, že bych na labirintu několik dní žila, nebo x dní žila s Labirintem, tak tak bych to se musím. bála asi přejít i temnou chodbu doma. To protože už několik let? No, říkám vlastně. si, jak, jak přijdete na takové, na takové hrůzy, vlastně? Jak vás to napadne? Nevím, no tak. Ale jenom bych chtěl říct, že jsem jako celkem normální člověk, že ne nemáme doma, <laughs> nespíme v rakvích, nemáme černý záclony a nic jako krev nikde ale děti chodí umyté a v pořádku do školy. Občas jako nám říkala, třeba pomocná režisérka nám říkala s Davidem, jako s kolegou, co to vymýšlíme, že nejsme normální, tak co na to mám říct? Já, já nevím, prostě třeba Stephen King, že známý americký spisovatel horodu, tak ten už by podle téhle teorie musel žít někde v jámě Krmit ho syrovým masem, protože ten píše jednu hrůzu za druhou, x let velmi velmi dobrý. Nebo že kdyby někdo psal jenom komedie, že musí být strašně veselý člověk, to taky úplně nebývá. Nebo, já nevím, někdo, kdo píše třeba zamilované romány, tak to asi, že taky s ním úplně není, taky to není úplně třeba romantik na druhou. E, nevím, prostě. E, já už jsem to řekl, někde jsem to řekl, že detektivka nebo vlastně jakýkoliv žánrový film, horor, je pohádka pro dospělé. Že vlastně není to akorát, prostě děti chtějí ty kouzla, ty princezny, a dospělí chtějí pro to své zase něco jiného. Takže je to, je, to, je to prostě o nějakém nápadu, my se s Davidem se o tom povídáme něco zavrhneme, něco, něco, přijmeme, pak, si, pak, to, pak to vypilujeme. Tady vlastně první nápad byly apuštolové, co se týká třetí řady. Tam vlastně v první řadě, v první, v první sérii to byl obraz Jeronima Boše, poslední soud. A mě teda trošku ještě v těch diskuzích dělá radost, že vlastně díky tomu, díky tomu, seriálu se lidé o to začínají zajímat, takže máme spoustu odborníků teďka na Boše a na Apoštoly, takže vlastně, vlastně to taková osvěta, osvěta pro národ, pro část národu. Jak vlastně dlouho trvá ta příprava takového seriálu a jak může potom scénárista vlastně zasahovat do té jeho finální podoby. Teď si neumím se zbavit té představy vzpomínky na film Trhák, kde ten ano. Zdeněk Svěrák tam ano. pobíhá a ptá se, kdy se budou točit ty dožínky a zjišťuje, že je všechno vlastně úplně jinak, než ono napsal. Tak jak je to ve skutečnosti? No, tady to je teda tak, že vlastně, jak je ten labirint složitý, tak jako vlastně vy tam nemůže přijít někdo a začít měnit prostě scénář jako na místě protože to je, to by se sesy jak domino, protože najednou byste zjistili, že, že ještě jak se točí na přeskáčku, takže, takže to prostě ani nejde. Ale je to vlastně tak, že jenom co se týká, my zhruba měsíc, řekněme měsíc, se píše setup, to znamená ten námět, o čem to bude a pak zhruba měsíc na díl. A teďka mm -hmm. já říkám, já jsem to na jaře jsem to měl hotový, pak se půl roku dělají přípravy, čtyři měsíce se natáčí a další asi půl rok byl na postprodukci. Ale samozřejmě není to tak, že my jako že já přinesu někam ho, sedm dílů a takhle to natočte. Je to prostě, že se to průběžně odevzdává. Máme kreativní producentku, máme pana režiséra, máme štáb a ti to průběžně čtou a když mají nějakou nejasnost nebo něco, tak prostě normálně se scházíme, voláme si, říkáme si. Takže vlastně, když už se jde jako na to natáčení, ale to platí tak nějak obecně, že jsem dělal pohádku s Karlem Janákem, tak, tak vlastně jsme, prostě ano, sedli jsme si předtím, všechno jsme si, ten scénář jsme úplně dopilovali, dočistili a vlastně se šlo na natáčení s tím, že prostě točíme scénář. A samozřejmě může být nějaká třeba v rámci té scény nějaká jako změna, ale jako nemůžeme měnit smysl té scény, zejména v tom, v tom labirintu. Když nás tak pěkně děsíte tím labirintem, u čeho se děsíte a bojíte vy? Chodíte se dívat třeba na horory? Máte to vy jako divák rád nebo naopak? Já mám rád jako vlastně všechny žánry, mm. pokud je to dobrý. Já se vlastně ani nebráním vlastně, já nevím, jak to říct, romantické komedii nebo, nebo filmu pro děti, ale jako já vlastně chci, aby se mi to, aby to bylo dobrý. Aby ten, takže vlastně ano, dobrý horor se rád podívám, na špatný horor ne, ale nemám jako, že bych vyhledával jako třeba filmy s jedním hercem jenom kvůli tomu, že to je ten herec, nebo že bych se koukal jenom prostě třeba na, na, na detektivky. No, prostě, když je to dobrý, tak se mi to líbí napříč žánrem. Říká scénárista Petr Hucký. To co, jsme se, to, co jsme teď slyšeli, byla krátká ukázka z pohádky Telátko Popleta, kterou také napsal Petr Hudský, náš dnešní host, který napíše jen hrůzo strašné labyrinty, detektivky a věci pro dospělé, ale právě i pohádky, veselé pohádky. K těm si chodíte odpočinout právě od těch hrůz třeba s labyrintem? A já to teda jako úplně nemám, že, že bych jako, jako, dopsal část labyrintu a teďka si teda se spocený někdo odvalu že, a pak se jako chodil po zahradě, aby, jako, abych, aby mě sluníčko nějak utěšilo. Je to prostě, jakoby, když píšu, tak vlastně se dostanu do toho příběhu a v tu chvíli se je to pohádka nebo, nebo teď jsme vlastně dělali s Ondřejem Havalkou nebo teď dělali jsme film tak vlastně já to jako úplně nerozlišu, že bych, že, bych, jako, že, bych se, jako, že bych měl lepší náladu, že píšu pohádku. Je to vlastně, ta práce je pořád jako stejná, musíte si to promyslet, musíte to nějak dát dohromady, musíte tam vymyslet ty věci, musíte si to po sobě přečíst, musíte vyhodit ty pitomosti, musíte si to prostě, s tím, s tím scénářem se prostě musí pracovat. A co se týká pohádky, je pravda, že já jsem mě to vždycky nějak vyjde, že píšu pohádku současně s detektivkou, tak, tak, je to fajn to střídat, že vlastně když už jsem třeba já nevím, dlouho v té pohádce, tak si asi jdu někoho zavraždit. A zase naopak, takže je to spíš, co je fajn, je ta změna toho žánru, že si to tak člověk užije. Jak vlastně vzniklo třeba to zmiňované té látko popleta, které můžou znát i třeba rozhlasový posluchači, protože vznikla i rozhlasová podoba těch pohádek? to no, popleta je pro mě taková opravdu srdcová záležitost. A vlastně to vzniklo tak, že moje starší dcera Karolína, který je teďka 17, tak když byla malinká, tak já jsem si pro ní vymýšlel před spaním pohádky. Tak to jsou ty pohádky, jak nemají hlavu a patu a většinou ten rodič usne dřív než to dítě. A Ona se, a my jsme, nebo já jsem si tenkrát vymyslel telátko, který se tu jmenoval pitomé telátko tenkrát. A vlastně to byly naprosto jednoduché takové příběhy, kdy telátko něco popletlo. A ona to teda měla hrozně ráda. A vlastně mě se potom po asi deseti letech, když jsem právě psal něco pro rozhlas, tak tady byly, já nevím, jestli to ještě je, ale jsou minutové pohádky. Mm -hmm. A vlastně tak jsem, mě, jsem, jsem, byl dotázán, jestli bych nechtěl napsat nějakou minutovou pohádku. A já jsem tak jako přemýšlel, vůbec jsem neměl jako nějaký nápad. A říkal jsem to Káje a Kája mi řekl, no tak telátko. A já jsem na ní koukal, vůbec jsem netušil, o čem mluví. A ona mi to vyprávěla zpětně, ty pohádky, co já jsem si pro ní vymýšlel. A teď mi teda naskočilo, že vlastně jsme se tenkrát bavili o telátku, že jsem si ho vymýšlel. A a ona mi nějaké ty příběhy řekla, asi šest tuším, tak, jsme teda, tak jsem je napsal, nebo jsme je napsali spolu, ona mě nadiktovala. A v rozhlase se to nějak ujalo, natočilo se prvních šest dílů, to si pamatuju. A vlastně pak jsme natočili ještě dalších, tuším, že jsou 43, že jich je teďka dohromady. A vlastně, když se to tak průběžně točilo, tak, tak mě i napadlo, udělat z toho knížku, což se ukázalo jako, že bylo fajn, protože ta knížka má celkem příznivou odezvu a je to takový milý. A tady ještě mám takovou perličku, že když se točilo telátko v rádiu, tak se zároveň točil první, se točila první série Labyrintů. a hrál v té, v té, telátko jako režisér točil Lukáš Hlavica, a zároveň v labirintu hrál jednoho z těch nebožáků, kteří tam byli zabiti a on, on tak jako dojížděl, mezi, dojížděl na natáčení a v zároveň na tohle natáčení a taky říkal, že moc nerozumí, jak jeden člověk může napsat telátko a zároveň, zároveň labyrint. Ten člověk se jmenuje Petr Hudský a jsem moc ráda, že tady jde s námi. Petr Hudský dal by se předpokládat, že vystudoval scénaristiku nebo něco takového, ale ne, on vystudoval speciální pedagogiku. Jak jste se k tomu dostal? Ke speciální pedagogice nebo k psaní? K obojímu. <laughs> no já jsem, já jsem vlastně vždycky jezdil s dětma na tábor jako instruktor. No takhle, já jsem vlastně jako dítě na táboře byl asi jenom jednou, ale pak já jsem, protože jsem byl na sportovní škole, tak já jsem jezdil vlastně jenom na soustředění. A vlastně někdy až, až, až v osmičce, nebo když jsem se dostal zase na takový ten klasický tábor, a pak jsem začal jezdit jako instruktor, pak jsem začal jezdit jako vedoucí a pak nějak jsem se dostal k tomu, že jsem začal jezdit s nevědomýma dětma. A tam jsem strávil poměrně dost. Já jsem měl pak i oddíl na Hračanech, tam je škola pro nevědomí děti, takže tam jsme měli oddíl, kam jsme každý týden vedli kroužek a jezdili jsme na výlety a na tábory. Ano, tak nějak mi to zcela logicky mě to přivedlo, že bych se mohl o to zajímat nějak víc, než jenom, jenom prostě o, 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 tábory a o nějakou zábavu. Takže jsem začal studovat speciální pedagogiku s tím, že za mě bude pan učitel pro nevědomé děti ale tam jsem si nějak přibral ještě etopedy, což, je, což jsou poruchy chování. A nakonec jsem, nakonec jsem se dostal do polepšovny. Teda ne za své chování, ale jako pracovník. Takže, jsem, takže, takže vlastně jsem pracoval ve výchovném ústavu nebo v diagnostickém ústavu pro mládež, kluky 15 až 18. A vlastně tam, tam vlastně já jsem tam doteď jakoby na nějaký snížený úvazek, ale ale vlastně to dělám doteď. Jakoby. A po ale. večerech jste psal jako koníček? Nebo já jsem to měl čalo, tak, že psan? asi tak, no jako, já jsem, já jsem prostě to, když člověk začne psát, tak to asi vám každý, kdo, kdo má nějakou tuhle, kdo se nějak takhle jakoby, začne něco psát, nebo dělat muziku, nebo malovat, tak prostě najednou asi začne mít chuť něco prostě, a já jsem, já jsem začal, začal jsem vytvářet nějaký příběh, a vlastně to já jsem napsal, jako co můžete napsat ve 20. buď to napíšete něco o lásce, nebo něco ze života, anebo pitomost. Tak já jsem za C je správně, takže já jsem napsal nějakou úplnou, nějaký akční film, tuším, <laughs> která musím říct, asi hodně, hodně velká jízda. A ještě jsem měl teda tu drzost, že jsem to dal někomu i přečíst. A oni vlastně celkem správně usoudili, že to teda opravdu je pitomost, ale pak nějak tam na základě třeba toho asi, že tam byly nějaký dialogy, který, který jim nepřišly úplně pitomí, tak mi nabídli jako práci na, dál a já jsem se vlastně takhle postupně dostal ke kriminálce Anděl, kterou jsem vlastně dělal poměrně dlouho a k dalším a k dalším a k dalším projektům. Kdo se dívá na videozáznam, tak si určitě všimnul, že máte ovázanou ruku. Vy jste na natáčení přišel přímo z nemocnice a to. tak jako s úsměvem jste mi řekl, jo, mám boreliozu, tak, no, je to, tak, jak je to k tomu tak. přišel? boreliozu jsem patrně jsem chytil klíště, <laughs> ne, nevím, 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 nejsem si to úplně vědomý, ale tak prostě bohužel to takhle dopadlo, takže takže teďka docházím na Bulovku, na, na infuze, ještě jich mám asi 10 hmm. návštěv. A jak se cítíte? Většinou lidé jsou třeba dlouhé týdny upoutáni na úškodě. Vypadáte, já, že za klepu to máte teda kliku teda, a nesete to, to velmi zazbudu. dobře? Což je fajn. Já, já, já jsem vlastně měl asi, když jsem s tím bojoval, když to tělo ještě, když se ještě úplně nevěděl, co to je, tak jsem se s tím nějak jako tak to nebylo úplně nejlepší, ale myslím, že ten průběh zatím vypadá docela dobře, takže jsem jenom rád. Já k tomu asi... Co další léto? Budete chodit do přírody stejně klidně jako, jako dosud? Nebo já teda musím vás že, že to, bude to, to pro na, to, že jsem na to, že jsem skoro opustil město o létě, tak mě to samozřejmě vyděsilo mm. zle, i třeba vzhledem k dětem, který jezdí na tábory. Tak vlastně a jako, jako nebudu žít ve skafandru, ale, ale samozřejmě je to, teda, je to, teda, velký respekt a asi bych teda, jestli si tady můžu někomu radit, tak teda tohle nepodceňovat, jak se něco stane, tak, tak opravdu si nechte ty, ty krevní testy udělat a přeju vám, abyste to neměli. No. Držím palce, aby to dopadlo všechno Já, dobře. Děkuju, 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 Stejně jako vlastně před lety opět zaklepu. No to... Dobře dopadly daleko větší zdravotní komplikace. No, co co je... se dělo? No, to jsem měl takovou, jako, to jsem, a to nebudu moc prodlužovat, měl jsem mozkový nádor, nezhoubný, který mi vyřízli z hlavy a dopadlo ho to dobře. To dnes říkáte s takovým úsměvem, ale co to s člověkem udělá, když mu najednou řeknou, tak a, a něco tam je a teď vy na začátku vlastně nevíte, co a jak to dopadne, jestli je to všecko v pořádku, jestli jenom něco dají nezhubného. Ono je fajn, když člověk moc jako není třeba zdravotník nebo lékař, mm -hmm. protože o tom fakt nic neví, takže vlastně. Je uh... ta nevědomost lepší. Stejně <laughs> nejhorší je dneska ten internet, jestli to všechno najdete, a takže, takže samozřejmě, jestli to tam všechno přečtete. Ale já nevím úplně, jako samozřejmě byl jsem takový, jako na počátku jsem netušil, pak jsem už věděl. Zase tam bylo, že mě vlastně nic moc nebylo, mě vlastně až po té operaci jsem se probudil na, na, na té jipce, tak tak to, to už byl trošku zásah, takže jsem asi vlastně, tři měsíce byl takový trošku zelenina, že jsem, že jsem takový přiblblej, ale vlastně to nějak dobře dopadlo. A vrátil jsem se, histologie dopadla dobře. Nebylo to zhoubný, takže, takže... Všechno dobře dopadlo, naštěstí. Přesto takové příhody člověka většinou donutí nějakým způsobem bilancovat, přehodnotí si třeba nějaké je to tak, věci v životě, jsem, udělá to s člověkem opravdu něco takové. Jako takhle já, já, je to pravda, že člověk já jsem vlastně já to zpětně hodnotím jako že jako samozřejmě každá zkušenost i ta, i ta hnusná je k něčemu dobrá. A vlastně tady asi člověk fakt, fakt, si uvědomí, že většinu života řešíme totální malichernosti. Jako fakt, ještě teda mám pocit, že v Čechách jsou všichni nespokojení. A je to takový, taková... Já nechci, nechci nikomu pro Boha radit, jak mají, jak mají žít, ale já pro mě jsem si jako teda uvědomil, že některé věci vůbec řešit nemusím. A že prostě některé věci jsou opravdu, opravdu vůbec nestojí za to, abych si s tím dělal hlavu. Doslova. Jo, takže říkám, aniž bych chtěl někomu, někomu radit, tak ne, ne všechno stojí za to, aby se člověk rozčiloval. Říká Petr Hudský. Pojďme se s Petrem Hudským zpátky k jeho práci. Brně. Někde jsem vyšťárala, že jste se dokonce už postavil i před kameru jako herec. Někde v Jej, pravém rytíři jsem našla, že jste něco hrál. Co jste tam hrál? já mám ve svém životě tři role filmové. Jsem hrál, jednou jsem hrál opilého rytíře, jednou jsem hrál opilého popeláře a jednou jsem hrál dílera což jako díler byl je moje nejstarší... Jak se to tak stane, že scénárista se stane hercem, řeknou mu, ale nemáme lidi, s ne, ne, tamtej, nebo to, to, jak to je? Co se týká dílera, tak to dopadlo tak, že já jsem už v nějakém asi 30. díle kremiálky Anděl, jsem si z toho dělal trošku legraci a oni tam jako rozebírají v rámci toho případu, že je prostě nějaká nějaké, úplně nějaká, nějaká šílená postava dílera a já jsem tam úplně natvrdo napsal svoje jméno jakože a, a bavilo mě to, že o něm mluví jako o totálním psychopatovi a a oni to věděli. Že? No a pan režisér to dotáhl a říkal, tak když jsi to tam napsal, tak tak mě vyfutili a takže ještě k tomu, k tomu říkání o tom, o tom, že tenhle ten šílenec je v blázinci a že prostě já nevím, co všechno proved, tak tak mě ještě tam dali fotku na zeď. Takže já jsem přijel na natáčení, malovali mi nějaké tetování, dali mi řetězy. No, vypadal jsem teda úplně šíleně. A tak to je vlastně, tam jsem ani nehrál, tam jsem vysel na zdi a prostě pěkně to tam, pěkně to tam pánové na krimináci rozmázli, co jsem za psychopata. Pak jsem v nějaké, v nějaké takové, to jsem jenom seděl v hospodě jako popelář a pak jsem seděl v pohádce Pravý rytí, jsem seděl v hospodě jako jako rytíř, což byla, což byla od pana producenta taková legrace, že on tam seděl se mnou a seděl tam ještě pan režisér Honza Pachal, s kterým se známe. Takže my tři jsme tam seděli jako, jako taková strašidla, tuším, strašidla hospodě. No. Tak ne, neřekl jsem větu, neřekl jsem nic. A byl to, to pro mě trošku traumatizující zážitek, takže vš, obdivuju všechny herce, že, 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 že zvládají to, co zvládají. Nějakou větší roli byste nechtěl? Ne, nechtěl. Nechtěl, nechtěl, nechtěl. <laughs> my jsme opravdu, ono se to nezdálo, ale my jsme jeli někam, já si to pamatuju, ono se točilo někde v severních Čechách a vlastně ten, ten prostor byl vlastně mlín z pyšné princezny. Mm -hmm. To byly ty samé místa. Tam, je, tam byly i nějaké fotky z toho jako pro ty, pro ty turisty, co chodí okolo, že teda je to ta, je to ta lokace, kde se točila Pišná princezna, což asi myslím, že v té pohádce není moc poznání, ale prostě jeli jsme tam večer, jeli jsme tam dvě hodiny. Teď se to mě teda zaujalo, že já jsem měl jakoby mít ruce od bahna, tak mě místo, abych jsem představil, si, že strčím ruce do bahna do nějaké kaluže, tak ne mě odborně, malovali maskérky, asi hodinu mi malovali bahnu na rutmu. Takže, takže nějaký, že, Pak mě teda ještě kostýmy, že a teďka jsme tam čekali, byla strašná zima. Celou na někdy v pět ráno jsme jeli domů, takže, takže, to, že tam ta scéna trvá, nevím, jak dlouho, asi 30 vteřin, tak, takže pro mě to byl opravdu zážitek. Na čem teď aktuálně pracujete? Bude Labyrinth 4. Labyrint 4, já nevím, nechávám tomu volný průběh. Na, na Labyrintu 4 musí přijít jednak nápad, jednak o to musí být zájem, takže říkám, nechávám tomu volný průběh. To, co nás úplně v nejbližší době čeká, tak je natáčení rozhlasové pohádky, která se teďka někdy bude točit, možná i tady, s paní režisérkou Beloušenkou. S tou já už jsem taky točil nějakou takovou krátkou pohádku. Na jaře by se měla točit e, pohádka e, filmová, Karelianák vlastně. Ta by měla být příští rok na Vánoce. A teďka píšu pro změnu detektivku ještě. A chtěl bych napsat druhý telátko, to je taková už, jako tak asi dva roky o tom přemýšlím a tak si dávám dohromady ty náměty. Ale to je, na to prostě musí být čas. Co potřebuje Petr Hucký k tomu, aby se cítil opravdu šťastný a spokojený? Já jsem šťastný a spokojený. Já, já jsem dělám takhle. Mám fajn rodinu, mám fajn děti, mám práci, která mě baví, mám střechu nad hlavou, mám jídlo, na ulicích se cítím bezpečně, takže já jsem spokojený. Říká v závěru pořadu až na dnešní dnešní host, scénarista, také spisovatel Petr Hudský. Díky moc za návštěvu. Jde Díky. se krásně. Naschledanou. Naschledanou.